Ježíš se zjevil dvěma učedníkům. Ti se vzrušení vrátili k ostatním. Pán opravdu vstal z mrtvých. Ukázal se poblíž Emaus. Napřed jsme ho nepoznali. Stál na cestě. Až teprve, když lámal chléb. V Emauzích? Co by tam vůbec dělal? Pokoj vám. To je duch. To je duch. Co se lekáte? A proč si vymýšlíte takové věci? Podívejte, moje ruce a nohy. Jsem to opravdu já. Dotkněte se mne. Duch přece nemá tělo z masa a kostí, jako mám já. To jsou právě ty věci, o kterých jsem vám vyprávěl. Jak se musí naplnit všechno, co je o mně předpovězeno u Mojžíše, proroků a v žalmech. Vzpomeňte si. Mesiáš musí trpět, zemřít a třetího dne vstát z mrtvých. V jeho jménu bude kázáno pokání a odpuštění hříchů všem národům. Začne to v Jeruzalémě. Vy to dosvědčíte a já vám dám, co zaslíbil můj nebeský otec. Čekejte ve městě, dokud vás Bůh nevyzbrojí svou mocí.